Paris má takový kvanta dobrých skutků, že by asi ze seznamu na Harvard vyšoupla i matku Terezu. Vůbec ti nerozumím. Celý život se šprtám a myslela jsem si, že to stačí, ale Paris mi tvrdí, že dobrý známky mají všichni a že teprve mimoškolní činnosti rozhodujou a já si myslela, že si ze mě dělá blázny jako vždycky, ale ona má pravdu. Dává to smysl, ne? A co? Že dobrý známky nestačí. Musím dělat něco víc, musím pracovat pro charitu, musím pomáhat nevidovým, sirotkům. Já nevím, prostě musím něco dělat. Ale jak to souvisí s dnešním večerem? Musím začít hned. Teď musíš pomáhat nevidomým a sirotkům. Ano, mám 10 let zpoždění. Ale za jeden večer 10 let nedohoníš, Rory. Já vím, jen si to potřebuju rozmyslet. Rory, je přece léto. V létě se má člověk bavit a flákat se. Nemůžu se bavit. Musím najít nějaký retardovaný dítě a naučit ho softball. Bože, co to povídám. Jsem hrozná a navíc jsem nekvalifikovaná. Počkej, chtěli jsme být chvíli spolu, ne? To ano. Kdy? To nevím, třeba zítra? Dnes nemáš čas? Říkala Naplánovali jsme si večer ano, a teď ale se na mě vykašleš. Já na tebe nekašlu. 3 dny v týdnu chodíš na letní O školu. tom si věděl. Ano, ale protože jsme spolu nebyli, tak jsem si myslel, že se mnou chceš být. Tady jde o Harvard. No ano, omlouvám se, jde o Harvard, já zapomněl. Je mi to jasný. Jsi naštvaný, protože si chci být jistá, že se dostanu na vysokou? Ne, jsem naštvaný, protože moje holka na mě už nemá čas. Nech toho, tohle je důležitý. A nemohlo by to počkat? Ne. Fajn. Proč se takhle chováš? A jak? Nechápavě. Podívej si, já na Harvard nejdu, mě na něm nesejde. Chtěl jsem si s tebou vyjít, nedá se nic dělat, jsem nechápavý. Možná, že z toho vyrostu. Jsem dneska večer příliš unavená, takže nevěřím svým instinktům, co se týče doplňků. Neumím Podívej. přežít v divočině. Nelíbí se ti? Jak se mám dostat na Harvard, když neumím přežít v divočině? Možná se budeš muset vzdát svého snu studovat dřevorubectví. Volala jsem světluškám, jestli nepotřebují vedoucí. Ano, budu oddílová vedoucí, bezva. Jediný háček je v tom, že je léto, tábornická sezóna. Jak přežít v divočině? Proč jsme nebyli tábořit? To myslíš vážně? Do 3 let jsi nechtěla stoupnout na mokrou trávu? Kdybychom jezdili tábořit, tak bych všechno uměla. Dobře, já tě schodím z okna a pokud se ti podaří chytit se stromu, dosvědčím ti to. Volala jsem do dalších, jestli nepotřebujou nějaké dobrovolníky. Ne, nepotřebujou, ale za to potřebujou hráči na akordeon na páteční Proč jsem večírek. tě nenutila hrát na akordeon? Knihovna je zavřená. Zavolám jim zítra, ale mají tam jen 12 knih, takže s tím nepočítám. Pokud do doučovacího programu na Chilton berou lidi, mohla... Miláčku, uklidni se. Nejsem připravená, nikdy to nedohoním. Doženeš to, ale ne za večer. Co kdyby ses uklidnila a zavolala Deanovi, aby se u nás stavil? Je naštvaný, Proč? protože si mě nevzala tábořit. Páně, já jsem dneska vážně nemožná. Měli jsme si spolu vyjít a já mu řekla, že nemůžu a on se naštval. Tak poslyš, co kdyby dneska nešla s Maxem a zůstala s tebou? Můžeme vzpomínat na to, jak jsem tě nenutila stát se misionářem. Ne, běž. Já se potřebuju na tohle soustředit. Pomohu ti. Ne, udělám to sama. Určitě. Určitě. Dobrá. Nepřijdu moc pozdě. A poslyš, nezavoláš přece jen Deanovi? Není to jeho vina, že jsi tak fantastická a musí na tebe myslet. Pá, mami. Sedí ve svém pokoji, cpe se ovocem a pořád do kolečka opakuje tvoje jméno. Čas běží. Rory, miluju tě, Rory, Rory. Nemůžeš mi přehlížet, Rory. Jdi Budu doma už brzo. pryč. Tobě to nechutná. Ne,